Čau Filipe. Čau Zdeňku. Čau, to je hasiči, nehasiči, junioři, seniori, my vás zdravíme. Zdeněk, Filip a budeme se dneska vzdělávat na téma strojník junior. Takže strojníci junioři musí mimo jiné znát nějaké jednoduché hasební prostředky a my si je teďka vyjmenujeme. Jindro, trhací hrák, přesný hasicí přístroje, lopata, tlumice, sekera, pila, pedla s pískem, páčidlo. Super. Filipe, myslíš, že jednoduchý hasební prostředek je taky motorová pila? No. Správně, protože na motorovou pilu potřebuješ papíry. Máš papíry na motorovou pilu? No. Nemáš. Jednoduché hasební prostředky nejsou takový, na který potřebujete nějaký speciální oprávnění. Jo, u hasičů jsou to specializační kurzy a až po absolvování kurzu můžete obsluhovat takový prostředek, jako je třeba motorová pila. Filipe, strojník junior musí znát druhy přenosných hasicích přístrojů. Pojďme na to. Vodní, pělový, práškový, sněhový. Super, nemám co dodat. Filipe, na co by si použil vodní hasicí přístroj? Na pevný hladký a odpadkový koš. Super. Na co by si použil pěnový hasicí přístroj? Na odřelý kapalení. Bezvá, kromě lihu, protože líh pěnu rozežírá. Takže na líh a polární kapaliny bychom použili speciální hasicí přístroj. Na co by si použil sněhový hasicí přístroj? Na elektřinu, potraviny, jenom mechaniku a elektroniku. Super. Na co by si použil práškový hasicí přístroj? Pořádně na všechno. Úplně na všechno. Pořádně na všechno. Úplně na všechno. Správně, protože jsou ABC, což znamená pevný kapalný plynný látky. Pořádně na všechno. Filipe, na co nesmíš použít vodní hasicí přístroj? Na elektřinu. Jo, ale nemůžeš tam klidu ruku takhle, ty jsi mluvil takhle. Co, jak chceš pauzu? Filipe, další podkapitola je povinnosti strojníka na místě zásahu. Obsluhuje pořádní stříkačkové úvody. Sluduje signály a řídí se podle nich. Správně. Dohlíží na spotřebu provozních kapalin. Správně. Po skončení zásahu musíš kontrolovat výzbroj a výstroj. Strojník Majna odpovídá za bezpečnost při jízdě zásahu. Během jízdy nikde nemůže strojníkovi překazovat bez rychlu. Je to pouze na něm a na jeho schopnostech. Skvělý.